tam číslo, jo? Máme, tady počkej, je. Tak já se vezmu telefon, tak můžeme to zkusit nakonec, proč ne? Tak mi tvůj jméno? 721, 721, 1, 5, 8. Haló? Bílá paní, cože? Ne, pláště, jsem se skoro lekl, jo. Vaše firma se jmenuje Bílá paní. Prosím vás, tady Baron Romedius Cirelli von Bullhouse. Já mám zámek, no spíš takovou dvrst, a chtěl bych ji pronajmout. A nemáte pro nás nějakého zákazníka? Ano, dva Francouze? Ano. Jestli umíme řeči? No samozřejmě. Rozumí slovensky? Možná někdo by uměl trochu anglicky nebo německy. No, samozřejmě budu tady sami úplně. Přívodnou svatbu chtějí stavit, ano. No samozřejmě, že máme kompletní servis. Až na dva hrníčky teda. Jo, měli chlebíčky tady připravený a šampaňský studený samozřejmě vyklazený.